Beatmastu. Jsme tady společně s Houskou. Můžeme jít na to. Takže můžeme jít. Počkej, někdo jsem viděl, že funguje toto. Dobře, tak to nefunguje. Jo. No, asi to nějak. Hej, ale to plánuju, že by to mohlo být aspoň tak 10minutový. Kolik máš? Já ano, budu muset vyskočit. Tak můžeme zkoušet hrát. Třeba se to bude fanouškům líbit. No. Musíte dát odběr i like. Prosím, pomůže nám to, že tady je Já to nechci už. Jak to viděli v minulém díle. Ale neviděli, jak jsi to vykupoval. Ty jsi tam vlez a já tě vytáhnu, tak tam běž, vytáhneš ty mě. Tam běž ty. On jede. Ale mě to zase. Fifo, já ležím na zemi. 60 na to. Pojď, já tě vytáhnu. Co to je? To je asi zamčený. To nic není. Co? Jsi mrtvej? Já mám jedno hápečko. To co bylo? Jsme dělat neměli. Ty tam jako vůbec neměli ani chodit, ale... To co bylo? Máš kartičku aspoň. Ne. Ona bude někde To tam. nechci. Co to bylo? To bylo? To vypípnu. Ale co to je? Mami. To prdele. Máme na jedno háčko. Já se posral. Jestli jste se lehli se mnou, tak dejte like. Kolik je tady skříně? Můžeš se schovat i sem. To schovalo samo. Ono takhle Já jsem se zatím pozral. budeš vypípávat. No jo, jinak mi to jde. Ty kráso. Tak
tohle bude bombový díl. Dej mi tu vypívací kartičku, jsem ji našel já. Dej mi. Dělej. Jo, dobrý. To jsem našel. To je bral. Jsem tady. Nechceš mi... Já mám úplně rozbitý. Já mám úplně rozbitý. Skoro. To je tady musím říkat. To prde. Máš skřínku? Jede. Jsem byl málo mrtvý. Protože já jsem maximálně viděl jak si. Ale jsem to viděl. Máš? Nechci být ve vodě. Červená. Jo, může tady být to? Squidl. Může. Jo. Mám použít něco? Nemusíš. Dostanu to tady. Tak to nevím. Tady ještě jedna místa. Mám. Hey, Ty ne! look out the window. Nemyslím si. Dík. O, Squidl. On byl zrovna nahoře. Je, oni tady jsou parazité. Squidl. Kde? Kudma. Co tady? Ne, Ne, já ve dvere. Ty, tady jsou 3! Já koukám na 2. Na 2. Počkej. Ty to taky možná poznáš i tím, že to číslo má nějaký čárky na té televizi. Vidíš to? Ty falešný mají na tom čísle čárky. Že tam jezdí čárky. Když koukáš na to číslo. Ale tady by to mělo být dobrý. Tady to je dobrý. Tam nejezdí ty čárky? Tady nejezdí. Tady nejezdí čárky. Aha, no tak to je blbý. Takže tam jezdili čárky. Nejezdili, tam čárky nejezdili. Tak se máš koukat pořádně. Tam to zkratovalo ty... Ne. Oj. Co to bylo za bezpečnost? Jo. Ne. Jsem rád, že tu není screech. Tady je to otevřený. Počkej, kam jsi šel? Ty jsi šel tu dma? Kudma jsi šel? Nevím, kudma jsi šel? Kudma. Šel jsem rovně. Kde jsou? To obcházel?
pořád. Kartičce. Dobrý. Ale přišel mi na knihe. Ale já klikám hodně rychle, že sbírám coiny. Ne, já nevím, jak to mám chovat. Já jsem mrtvej asi. Když se skrčí za oknem, tak ne. Tady je gauč, ale. Ne, to něco dupalo. To by se rozbilo v okně. Jsme za celou hru prostě jako nenašli recept. Takže teď si dávej pozor na skřínku. Když jdeme uvazit, tak to šutí. Ano, tak to je. No, ani ne, když do ní vlezu, on do mě píchne a už jsem rovnou. Já tady prohledávám. Ne, já si tady v těch bonusových růmkách. Je! Králíčci. Já! Když je... Mám prodat někovací kartičku. Jo, můžeš. Tak tady máš. Běž a přines mi lékárničku, prosím. On ti může přinést taky minu. Ne. Ty vole, on mi je čárna! FIFA, on ti přines lanternu. A ty jsi měl ještě baterku? Mám ještě baterku. Taky můžeš taky tradenout. Jenom poradím. On vyčornul dokumenty. Tak utíkej. Jako vlastně na lanternu jako hodně velká šance. No, on ti přines zpátky. Ještě tady jeden. To s ním vytradím. A jestli přineseš minu, tak si pojď radši trochu dál. Tam posudím. Ano. Mám se zabít drogama. Dělej to. Já se zabiju drogama. Mám se zabít drogama. No. Proč ne? Jsme ve 30. růmce. Jsi neumřel? Dveřím a já jsem přežil. What the fuck? Jsem se schoval k těm špatným dveřím a já přežil. Já jsem se schoval za roh. Já jsem se post... Já jsem taky post... Bum, já jsem mlátím vozeď, jsem mlátím vozeď. Já jsem ví. Vypni to, potřebuji